s řadou nadšenců z obce. Dávno už si můžeš něco přát, Gabriel ti k tomu přijde hrát. Lepší trumpetu svět neslyšel, protože svou duši bílou měl, tak si hrá. Aleluja, svět se lepším zdá. The Prague Magistrate often participates financially as part of the partnership program. Často se na přípravě programu podílí i magistrát hlavního města Prahy zařazením do projektu partnerství. Apart from the Indian Summer and Mardi Gras festivals, there are Children's Day celebrations, the Neighbors Coming Together, the Midsummer Night Festival, the Welcoming of Summer, St. Nicholas's Day, Christmas programs, and so on. Kromě masopustu a babího léta připravují v Dolních Počernicích programy pro dětský den, setkání sousedů, svatojánskou noc, vítání léta, Mikuláše, Vánoce a další. I was particularly taken by the difference between the old and the new pictures. Immediately you can see how the old buildings have been brought to new life and how their beauty has been enhanced. Mě hlavně zaujal ten diametrální rozdíl mezi černobílými a barevnými ukázkami. Na první pohled je vidět, jak staré historické objekty ožily novou krásou. The renovation of the City Hall, Úřad městské části, the Information Center, informační středisko, the Old Brewery, starý pivovar včetně interiérů, restaurant and a theater, restaurace, divadlo,